Mikrofon tak ten sice v ruce mám, ale obávám se, že kdybych teď začal zpívat, tak drtivou většinu z vás na dobro připravím o sluch. Proto se raději budu držet svého kopyta, natáčení reportáží a zpěv a tanec tak ten nechám na profesionály. Jedná se o folklorní festival zpívání sborů, jedná se vlastně o sedmý ročník. První ročník byl v roce 2010, bylo to zpívání mužských sborů, které se konalo pod záštitou folklorního sdružení České republiky a postupem času se ten festival rozšířil i na zpívání nejenom mužských sborů, ženských sborů a hlavně teda dětských sborů a vystoupení vlastně folklorních souborů. Stejně jako v minulých letech, i tentokrát folklorní slavnost zpívání sborů hostil útulný přírodní areál za starou školou a oblíbená akce nabídla o 2. červnové sobotě opravdu výživný program. Pro letošní rok jsme si připravili dětský soubor Šardičánek, dětský soubor Potůček z Hovorán a část souboru Šardičán. Potom tady vlastně vystupuje ze Šardic Voničky jako ženský sbor a mužský sbor Mužáci ze Šardic. Jinak vždycky zveme okolní soubory, jak mužácké, tak ženské, ale hlavní by tady měli být ti mužáci, snažíme se zachovat ten mužácký zpěv tady. Gro nabitého programu každoročně tvoří místní soubory, tedy Šardičánek, Šardičan, ženský sbor Voničky a mužský sbor. Organizátoři ale rozhodně myslí také na to, aby návštěvníkům této folklorní slavnosti vždy nabídli i něco nového. Snažíme se to oživit, obměnit. Vlastně snažíme se sem, aby tady byl region Podluží a různě to střídat ty dědiny, prostě aby to nebylo pořád jedno a to samé, už jako písničky má každý jiné kroje, aby to bylo takový prostě obměněný. Hlavním posláním této akce je zachování folklorních tradic a moravské písničky a v neposlední řadě i vzájemné setkávání. Proto se tady každoročně potkávají právě jak místní, tak i přespolní účinkující a prakticky zástupci všech věkových generací. Já chodím do Šardičánku, tady jsou, hraju třetím rokem a jsou v té malé cymbálce a s folklorem jsme tady vystupovali a baví mě na tom, že prostě když jezdíme někam s tím Šardičánkem, tak tam vystupujeme a lidi nám tleskají. My jsme děvčata z Hovorán. Založili jsme se, nebo setkali jsme se poprvé tak před rokem. Je to naše 5. vystoupení. Region žádný nemáme určený, jako, protože zpíváme písničky, které se nám líbí. A tak no, protože nás to baví zpívat a tak proto zpíváme. Program letošního ročníku zpívání sborů provázelo příjemné slunečné počasí. Ještě pár hodin před jeho začátkem přitom oblohu halily šedivé dešťové mraky. Sice na to nakonec naštěstí nedošlo, ale i na takovou variantu jsou v Šardicích připraveni. Festival se koná za každého počasí, protože vedle je připravena obecní hala, která pojme přes 350 lidí. Je tam pódium, je to všechno připravené i na tu mokrou variantu. Ale jsem strašně rád, že to počasí dneska vyšlo a že se to skutečně tady v tom přírodním areálu. Chodím pravidelně, vždycky, protože mám vnuku, kteří hrají, ráda šiju kroje, líbí se mě, jak jsou děti nastrojeny, i u dospělých se mě líbí, i u těch starších. Ano, je to naše tradice a proto ráda na to chodím. Líbí se mě hrozně kroje a písničky, teda všechno vystupování, protože chodím taky v kroji ráda, žehlím kroje a vnuky oblíká, manžela už 30 roků do kroja. Vystupuje tu manžel v mužském sboru. A teď tady tento vnuk začal už vystupovat, takže jim to žehlím všechno a škrobím a jako baví mě to a chodím v kroji i já. S
Zpívání sborů v areálu za starou školou bylo také letos příjemnou a právě díky prostředí do jisté míry i komornější akcí. A přesně takovou tvář by si měla tato folklorní slavnost zachovat i do budoucna. My si myslíme, že tady toto komorní prostředí stačí, i tady je to uspůsobeno tady tomu prostředí za tou starou školu, jak my říkáme, tomu areálu. Myslím si, že to úplně stačí, hlavně se na to, aby se ty lidi sešli, aby se tady zaspívali, pobavili se. Já si myslím, že vlastně obrovské festivaly se konají v jiných vesnicích, v jiných městech, ale myslím si, že pro Šardice je tady to velmi významné, hlavně to setkávání.